Celkem příjemná. Já už jsem to jednou zažil, sice někdy v roce 14., ale docela rád na to vzpomínám, tak se docela těším. Nemám. Nemám, ani už si nepamatuju, co jsme si říkali tenkrát, takže je to nepopsaný list. No tak, víte, poněvadž jsme kolegové v podstatě, oba jsme od divadla, tak by se ho ptal asi na tu jeho divadelní praxi a taky na filmovou, poněvadž vím, že v hodně filmech se účastnil, takže takhle, asi o té profesi bychom si povídali. Jinak nic, jeho soukromý život neznám, že jo. Vím, že je ženatý, že má potomka, nebo potomky, to já nevím určitě přesně, ale asi bychom si povídali spíš o tom, čím jsme se zabývali celou tu dobu, co jsme se neviděli. Byla mi strašná zima tady, když jsem seděl vedle. Dali mi deku naštěstí. Takhle se cítím. A těším se, že se i zaspívám. No. Já vám přeju příjemný večer. Děkuju.